Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prájou. Dámy a pánové, dneska pokračujeme v odklikávání roky starých questů, některé tam jsou snad dokonce 3 roky staré, jako masakr. Ale prvně se pojďme podívat na event, který nám dneska začíná, a to je Pokémon GO World Championship event, výborně. Potom tady máme Time Research a ještě tady máme guide na PvP, tak pojďme na to. Tak, tady nám jenom píšou o World Championship, že teda začíná 11. v Yokohamě v Japonsku, je tam spoustu českých hráčů, takže já vám všem moc držím palce a doufám, že je budete držet se mnou ty palečky. A tady máme hnedka mega zajímavou věc a to je speciální póza, kterou vyhraje mistr světa 2023. Dostane tady tenhle ten outfit a pózu a je to teda husté, že to dostane jenom ten první, jenom ten nejlepší na světě. To jim závidím. Jako dělají to fakt krásně, jako unikátní věci jenom pro vítěze, potom co se tam mrknu ještě na ten jejich research, to je fakt skvělý. Tady samozřejmě máte napsáno, kde to můžete sledovat, budou to vysílat na Twitchi. No a když budeš koukat teda na stream, tak tam budou ukazovat nějaký kód, který bude tady tohleto tričko. Takže to žlutý dostaneš z toho kódu, když se budeš dívat na ten stream a uvidíš tam ten kódík. No a to bílý teda dostaneš z shopu zadarmo. Super, takže 2 trička v podstatě zadarmo, proč ne? No a teďka tady máme ten event, to je to hlavní, co nás zajímá. Takže dneska to začalo v 10 a poběží to až do 15. což je úterý. A Pokémon GO oslavuje světový šampionát a všechny věci kolem GO Battle League. Tak, Teamwork Pokémon přichází do Pokémon GO a je to Passimian. Takže, jak to říct, týmový hráč Passimian poprvé přichází do Pokémon GO, je to zajímavý pokeš, nic se nevyvíjí, je to prostě jenom taková opička, má tam ještě takovýho parťáka, kterýho nemáme v Pokémon GO Oranguru, to je druhá taková opička, která se nevyvíjí. No a taky tady máme nového Pikachu, který bude teda s tričkem World Championship 2023 a může být shiny, ale ten Passimian ne. Tak, budeme tady mít nějaké bonusy a to, že můžeš odehrát 2x tolik GO Battle League zápasů, což myslím, stejně nikdo neodehraje denně ani těch 5 celých zápasů, ale kdyby náhodou, tak můžeš 10 po dobu tohohle eventu. Pokémoni, kteří budou z Pokémon GO Battle odměny, budou mít větší rozsah varianty útoku, defense a HP. Tak to teďka nevím, co tím myslí, ale pokud jsou odměny z GO Battle League stejný jak z vajec a z questu, že jsou maximálně 10, 10, 10, tak by to mohlo znamenat, že budou teda 0 až 15, aby si mohl trefit nějakého dobrýho PvP pokeše. Ale i tak je to jako zajímavý. Budou mít větší variaci útoku, defense a HP. Teda bohužel vám nepovím, co to má být, ale vyzkoušíme, uvidíme. Tak, potom tady bude samozřejmě research po dobu tady tohohle eventu a když ho splníš, tak dostaneš Elite Fast TM-ko a toho Pikachu a samozřejmě. Tak, ve Valdu je tu něco zajímavého, Sableye je mega dobrý a Scraggy může být poprvé v Pokémon GO Shiny během tady tohohle eventu, super. Takže Sableye, Scraggy, jinak všechno může být Shiny, co se bude spawnovat až na Vululu. Lickitung je taky skvělý, ten se hodně hraje v PvPčku a může být Shiny, tak samo jako Onix. V raidech něco zajímavého, Passimian v trojkových raidech, Cresselia a Mega Garados. OK, takže když nebudeš mít na co spotřebovat pás, tak ty trojkový raidy jsou docela fajn, že tam aspoň toho Passimiana můžeš najít. No a ve field research taskách Passimian, Galarský, Zigzagoon, jako nic extra, ale je tam ten World Championship Pikachu, který samozřejmě může být shiny a z těch questů bude mít minimálně 10, 10, 10, takže tam je jakoby větší šance, že trefíš Shando nebo stovku. No a teďka tady budeme mít možnost získat speciální útoky, když vyvineš alolanského Sunslashe, tak se naučí Fast Attack Shadow Claw, Machamp se naučí Charge útok Payback, Dugong se naučí Fast Attack Ice Shard a Charge Attack Icy Wind, Valrein Charge Attack Icicle Spear, Fast útok Powder Snow a Obstagoon dostane Obstruct, což byl myslím jeho Community Day Move. No a potom tady máme ještě nové teda itemy, které budou v shopu, ale ty předpokládám budou placený. Tak, teďka tady jenom rychlovka, máme tady speciální research,
který můžeme získat jenom z Twitche, to znamená, když se budete koukat na Twitchi a budete mít propojený účet, tak tam můžete získat ten Greatly Greatness, co je nějaký podobný research, co jsme si odklikli v minulém videu, kde si budeš moct vybrat nějaký tým. Tady máme Skarmory, Vigoro, Swampert, Trevena, Noctaru, Lanturn, Azumarill, Umbreon, Mandibas, ten se mi líbí asi nejvíc, takže když nevíte, vemte si tenhle ten. No, ty ostatní, jako jo, Trevena, De Super, Noctolu, taky, jo, asi, jako jsou všechny v pohodě. Jo, a mně se teda líbí ten Umbreon s tím Mandibasem, ten Mandibas je docela vzácný a Azumarill je fakt perfektní v PvPčku. Tak, a potom dostaneš 8000 Stardustu, Premium Battle Pass, Star Piece a mnohem více. No a potom, tady věc, o které už jsem mluvil na začátku, je Dancing Robův speciální research, který taky můžeš získat z toho Twitche, a to je jakoby oslava toho, že to ten Dancing Rob vyhrál minulý rok, a můžeš dostat tady tyhle ty odměny, Galarský Stunfisk, Elite Charge TM a další. No a ten Galarský Stunfisk je tady proto, protože s ním Dancing Rob vyhrál. No, tady je napsaný, že dostaneš klíčového Pokémona, který pomohl Dancing Robovi stát se šampionem. By mě zajímalo, jestli bude mít třeba stejný IVčka, jako měl Rob. To by bylo mega hustý. Ale to tak nebude, ale bylo by to mega hustý. A tady potom máte, takže když půjdete na pokemongolive.com, což je oficiální stránka Pokémon Go, a otevřete si tu novinku, tak tady máte popsané, jak si propojit ty účty i pěkně s obrázkama a jak si claimnout potom tu odměnu. A dostaneš tu odměnu tak, že když to budeš mít propojený a budeš se dívat 30 minut na ten stream na tom Twitchi, tak ti potom přijde ten kód. No a potom tady máme poslední novinku a to je prostě základní návod na Pokémon Go Battle. A tady tohleto není žádný event, nic takového, tady je jenom popsaný, jak chytat Pokémony, kde chytat Pokémony, jak je prostě vylepšovat a tak dále, jak se vstupuje do battlu, jak se hraje, co tady je na těch obrazovkách, nějaké tipy a triky, jak fungují charge útoky, jak fungují shieldy, no a end of battle, odměny a Go Battle League, jak to hrát, tady něco o těch Pokémon Go Championship Series, to úplně všechno řešit nebudem, ale jenom je pěkný, že si možná uvědomuju, že hrozně málo lidí hraje to PvPčko a možná chtějí lidem trošku jakoby pomoct a dát jim takovej návod na to, jak hrát, jak se připravit a o čem vůbec Go Battle je. Což je docela hezký. Zase tady tohleto celé najdete na Pokémon Go stránkách. Možná pokud by byl velký zájem, což by nebyl, protože PvPčko hraje velmi málo lidí, tak bych o tom mohl udělat video, jak hrát Pokémon PvP, ale to mi musíte nechat dolů pod videem komentář, abych věděl, že to někoho zajímá. No a teďka nás ve videu čeká hrozně moc mega starých questů. No, pojďme to prostě snad rychle proklikat a snad trefíme teda nějaký to kilo. Protože to by bylo mega dobré. Kilo? Je, nevadí. Tady máme ještě nějaký reward, co se mnou klikl. A monkey, jo, tak přesně to jsem chtěl. Budeš kilo? Ej. Keeping sharp, yes. No, ale chytnout 15 dexivu, to nevím, jak budu plnit. Field note, slow and slower, to bude z community day, ne? Slow and slow, jasně. Slowpoke Candy. Hoenn Chasing Legend, Pokémon Go Tour Hoenn. Defeat Team Go Rocket Leader, no? OK. Co tady jenom? XPky. Masterwork Research, Wish Granted. To je Jirachi. A tam už mi chybí jenom 6 Johto Pokémonů. Cool. Co tady máme dál? Field Notes, Team Go Rocket, super. Ale prostě odklikávat, to je fakt masakr. A normálně ten Team Go Rocket, mám po tím hnedka ještě jeden. Zdá se, že je úplně ten samej. Dou spor Pokémon a apka zmrzla. Vidíte to? Nenechávejte si tolik questíků jako já. Sweet Snacks? To by mohlo být, je to tedy Ursa Candy? Či to jsou Candy? Jo, je to tedy Ursa Candy. No, dámy a pánové, to já mám ještě natočenou epizodku, jak jsme jeli do Polska. Já jsem tam chtěl jet hrát karty, ale už se prostě neprodávalo vstupný, nebo že už bylo plno. Ale stejně jsem tam chtěl jet, tak jsem se přihlásil na Pokémon Go turnaj. A bylo to teda jako hrozně vtipný.
A o tom ještě mám epizodu, ale to je takový průser tady s takovýma epizodama, které jsou velký, grandiózní, super akce mít perfektní, že na nich makám třeba 3 dny a potom mě to nasere, že to furt není a odložím to a už jsem se k tomu nevrátil. Tak jenom věřte tomu, že takovouhle epizodku máme uloženou a pokud byste ji teda moc chtěli vidět, tak bych se do toho asi měl pustit, no. Ale nechce se mít. Ale pustím se do toho. Sweet Snacks? No jo, tam byl právě Teddy Ursa Community, tak jsme to hráli nějak jakoby uprostřed toho turnaje a bylo to jako zajímavý, no. Tak byl z vás někdo kill? Já nevím, jestli jsem to kontroloval. Jaj, close. No, ten jeden Teddy Ursa vypadal pěkně. A Mysterious Mask? To je něco s Jamaskem, ne? To bude nějaký Halloween, tak jako před rokem. No jasně, že je to Jamask, let's go. Tak co? Zas ne. Kdyby byli Shadow, tak to jsou samý stovky. No jo, neboj, neboj, profesore. To si dneska odkliknem, ten ostrov. No a ten byl taky. Maj 2022. Já jsem myslel, ej, mně to přijde, že ten quest mám třeba jako 3 roky. Ale prý je to jenom rok. Až se mi to nezdá. Tak, co tady máme dál? Trick of the Light. Jo, to bude Community Day na lampenty. Ne na lampenty, na malé svíčky, že jo? Na naleštěný svíčky. No a co si budem povídat? To jsme byli na Maltě, to bylo docela hustý, no. Samozřejmě zrovna, jak byl Community Day, tak mi letělo letadlo, ale tak jako chytat na letišti bylo taky docela cool. Třeba se na to můžete podívat, pokud jste neviděli. Dobrá epizodka. Tak, research complete. Shiny! Ježišmarja, to je furt ratňák. Tak, short test, úplně malinký. Dobře, ale taky není dobrý. Dvoukilový dratiny. Tak profesor mi tady říkal, jestli mu pomůžu najít nějakou dratinku a asi nepomůžu, protože nejsou. Ale třeba chytneme Cosmic Companion. A co je tady? Co to bylo? Nevím. Schválně si to poznáme podle toho, co tady dostaneme za odměnu. Jo! Nejsi ty šajny? Ne. Tak to byla ta Mysterious Mask. Tak co, kilo? Jaj, nic. Tyjo, ale číst si všechny ty questy, to by bylo lore delší jak kniha, tyjo. Cosmic Companion, už jsem tady na něco klikl, Cosmic Companion, to je samozřejmě Cosmok. Bude tam? Oh, shiny? Ne, hej, ta Staryu je takovej bait, ona je tak naleštěná, že vypadá jak shiny. No, ale Cosmok, už můžeme mít 2. Máte Lunálu, máte Solgala, já 100% budu chtít Lunálu, tam není o čem, to je úplně jasný. Jako druhýho Cosmoga si udělám asi Solgala, ale Lunala je prostě největší top strop. Cosmic Companion číslo 2. Jej, Vubat a tohle taky nemám ještě vyvinutýho. A víte proč? Protože tam je nějaká podmínka, že s ním musíš ujít kilometr nebo něco takového. Takže sad story, co tam je? Adventure Together, no? Tak jo, hlavně, že na něm mám 300 candy. Nejseš kilo, kámo? Uf. Oh my god, už jsem myslel. Tak, Cosmic Companion, tady dostaneme jenom jeden pofínek. Special research complete, ty vole, dej mi pofínek. Neříkej, že Pokémon GO není optimalizovaný na to, aby někdo tady měl rozkliknutý 40 questů. Evidentně asi ne, téma za krev. Radiant Reunion. To bylo něco s wormholama, že jsme hledali profesora? Bez tak, že jo. Ale mohl by tam být nějaký drsný pokeš. To už je jako z 4-6 splněno. Jestli mi to dá tu odměnu. Já tady mám dokonce i research na staré vie. Rare candy, super. Bomby, pecky, OK, to jste nikdo nečekal, že Zurky Triho? Já taky ne. Ale dobré akci. Nice, ještě ten Beast Ball, víš co? Let's go. Zurky Tri, mohl si mít kilo, zase kdyby byl Shadow, tak to kilo je. Hey, Wormholes, what's happening? Já vím, že tam máš červí díru, kámo, ale dneska ne, dneska mi to úplně netankuje. Let's go Meltan, 8 z 9, wow, tam by mohlo být něco dobrého. Třeba Meltan. To je 8000x samolepka. To byl dobrý bug.
Ta hra, kámo, vůbec nestíhá a Pirův 4-4, kámo, my budeme mít ještě velký uf. Tak to bude mega dobré. Jo, Miltanis, buď kilo. Kámo, to by byl bejt úplně. Otvíral jsem 20 let starý questy a našel jsem 100% Ivy Meltana. Yes. Nebo taky? Ne. Let's go, Miltan, let's go. 9 z 9, inkubátor Meltan Candy. A to je vše. Fajně je to zabugované, hlavně, že mám všechno task completed, ale reward si vybrat nemůžu. Nice. Finding your voice, Malueta. A udělat si z ní snapshot, no dobře, tak si ho teda udělám. Ale big oof, protože já chci big oof head. Sice ji teda nebudu nosit, ale třeba 100% Ivy Bidův. 290 je úplně malinký. Dobře, doufejme, že ti další budou lepší. Jej, už tady máme 9 z 9. Let's go, Meltan. 9000 Stardustů, super inkubátor, Meltan Candy je fajn. A teda máme hotovo, dobře. Tak, co tady máme? Let's go. Si vždycky, jak vidím to spreading cheer tady, tak si vzpomenu, jak princes říkal spreading cheek. Big oof. 9,90, teda 290 bylo málo. 9,90 by bylo na druhou stranu zase hrozně hustý. Ten je ještě horší, díky. Big oof. 315, pojď. To by bylo super. 315. 200. My jsme začali špatným, dostali jsme horšího a skončili jsme u nejhoršího. Wow. No ale pojďme do toho, jako víte, jak ten Bidův research je starý? On je starý, to je tak asi 3 roky? Bidův head, a proč se mi tam ukazuje candy, jako? Bidův, 298, no. A jenom, že aspoň největší. Nice. Ale já bych schválně, právě v postprodukci, jestli si na to vzpomeneš, vždycky jak budeme odklikávat ty questy, napiš tam, z kterého je roku. By byla docela legrace. A tady třeba Rise Arrival, to není tak starý. Co je, to bylo, jak přicházeli Ultra Beasti, to bylo nějak kolem nějakého GoFestu. GoFest je teďka, ale Kanto Tour, nebo teda, už to asi byl Hoenn Tour. Jo, určitě to byl Hoenn Tour. Možná to byl ještě další. Na Sinnoh Tour ještě nebyl. A máme Trapinče, výborně. Masterwork Research Apex. Udělej srdíčko s Buddym 30 dní po sobě. Kámo, tak to nikdy, nikdy nedám. Fakt nikdy, bohužel. Prostě nazdar, to nedám. All in one, 151 4 ze 4. Ej, tam by mohla být nějaká úplně jakože skvělá odměna. Shiny new t-shirt. Tak to jo. 3 charge TMK, 20 new candy, shiny new tričko, shiny new tričko. A mega moment dokonce. Mega albumovní Blastoise. Ne. Ty kokos, to je historie. To je fakt mega historie. Rise Arrival 3 ze 3. Tam by mohlo být něco mega dobrýho. Ukaž, ukaž, ukaž. Show me. Lurko, charge TM. Let's go. 3 ze 3 a odměna je svinup. To si děláš prču. A ani dobrý není. Tak, tady ještě April Fools, ouhou, 2022, rok starý questy, cool. Candy Nadita, taky cool. Field Research Dino, no jestli tam bude quest chytni 15x Dino, tak to taky nikdy nesplním, to bude fun. Investigate Mysterious Energy a jsou tam candy na Victinyho, bude taky zajímavý. To jo, to byl nějaký jako Victiny Research. Special Research Complete, 20 Victini Candy, Max Revivy a Outstanding. Vím, že to bylo úplně skvělý a že si jen úplně ohromil mýtického Victiniho. Super teda, kámo. Topka, fakt topka. No a to bude pro dnešek vše. Už tak, hej, s tím, jak se mi to seká, jenom tak, ať jako vám, ať můžete nahlédnout trošku behind the scenes. Už tady tohleto video má 46 minut, jo? A teda doufám, že to prostříhám nějak jako, aby to
bylo dost kratší, ale myslím, že jo, myslím, že tak 20 minut tam stáhneme z čekání na to, než se nám odlagovaly questy. No a Dejno, škoda. No a dámy a pánové, tentokrát naposled. Vydali jsme to tady ve videích hodně, hodně často a hodně, hodně dlouho, ale vítej zpátky, Brájo. Podívej se na to, chytil si všechny startery z Aloy. No jo, jsou to jako, je to fakt ikonické trio. Ne, není to ikonický trio. Jsou to úplně debilní pokeši, ty vole. Jediný z nich jakž takž trošku cool je Lucii, ale je to jenom blbej lukostřelec, mořská pana a na toho třetího si ani nevzpomenu. Jo, to byla ta kočka wrestlerská. Ne, to nejhorší starteři ever. Já nevím, já tu Alou fakt nemám rád. No nic. Tak pojďme pokračovat s naším Aloa inspirovaným researchem. Který z ostrovů si vybereš, Prájo? No, já jsem nad tím přemýšlel, díval jsem se na to. Chtěl jsem si vzít ten Pony Island, protože fialová je super barva a tak dále. Ale vybral jsem si Mele Mele Island. Víte proč? Tady kvůli tomuhle úžasnému vysmátému borcovi, protože je tam aloanský Raichu a já aloanského Raichu ještě nemám. Ano, je ve hře už asi 3 roky nebo jak dlouho? Jo, docela dost dlouho, on tady byl totiž před celou Alou. Já jsem tehdy, my jsme měli epizodku, nebo točil jsem epizodku v Krnově, kde jsme se tam byli podívat v nějaký kapličce a tak dále a tak dále a tam byl právě raid na aloanského Raichua a já jsem tam byl sám, nikdo mi nechtěl pomoct a nikdo tam ani nebyl. A sám jsem to nedal a od té doby nějak prostě aloanskýho Raichua jsem nějak nesehnal, ani jsem teda jako se po něm nějak nepídil. A to byla taková jako nahovno epizoda, kde se nic moc nedělo, kterou jsem ani nevydal. Takže the more you know, pojďme si sehnat aloanského Raichua a konečně jsme si vybrali ostrov. Je to tak? Nevěřím tomu, Aloa tu Aloa, 3 ze 4 a pojďme teďka plnit věci dál. Tady máme ještě jednoho Pokémona. Kdo tam asi bude? 3 ze 3. April Fools. Oh, to by mohlo být skvělý. Tam by mohl být třeba ho. Let's go. 3000 Ditto Candy Star Encounter Ditto. Yay. Spousta lidí se mě ptalo. Právě, kde si ženeš Ditta? No, když máš odložený skoro 2 roky starý quest. Tam je garantovaný. Anyway, pokud se na tuhletu otázku taky ptáte, chytejte plevel. Jiná rada na to není. Maximálně se podívat, kteří Pokémoni jsou zrovna Ditto, nebo můžou být Ditto, ale prostě chytej plavel. Chytej plavel, chytej plavel. Je dobrý? Mohl být to kilo. Kilovej Ditto by byl cool. Teďka už tady máme všechno odklikaný. Ne, Radiant Reunion, dobře. Ono totiž, jak my tady chytáme ty pokeše, tak se ještě další questíky plní. A vidíš to, Mystic Hero tady rovnou máme jednoho, že by už tam byl ten Lapras? Ne, Shelmet teprve. A bude aspoň Shelmet dobrý? Nebude. A už jsme to teda všechno vyklikali, protože já už nemám místo, já mám plný batok Pokémoní. Tak už by to mohlo být všechno, ne? No a další epizoda bude taky jako na hodinu. Yay, it's done! Ty kokos těch researchů, to si děláš prdel. What? No jo. Legendy mé evoluce si teda necháme na příště. Tak mějte se krásně, pište básně. Doufám, že vás takovýhle výlet do minulosti bavil. A... No co, aspoň už tam nejsou odložený ostrovy. Tak jo, příprava na GoFest hotová. A mějte se krásně, pište básně a jako vždycky, pácku, plácku, high five a čau zatím.